Představím vám prezentaci produktu, se kterým jsme přijeli sem na veletrh. Já bych poprosil pány z techniky, aby nám tam hodili naši prezentaci. Ano, děkuji. Jedná se o příručku, jak koupit bydlení. Je to v podstatě příručka pro ty, kteří si ještě nic nepořídili, kteří si teprve chystají pořídit pozemek, dům nebo byt. A je to příručka pro to, abyste si nekupovali zajce v pytli. Tato příručka byla zde na veletrhu oceněna nejvyšší cenou poroty Grand Prix letošního veletrhu. Když si kupujete nemovitost bydlení, většinou se s nemovitostmi nebo se realitním trhem setkáváte naprosto poprvé, se stavařinou, vidíte to poprvé, nevíte, na co se podívat, kde zjistit informace, na co se ptát. Těch otázek je celá řada a není úplně jednoduché se v tom vyznat. Existují inspektoři nemovitostí, kteří se to hlavně u nás v České republice stále ještě také učí. Ten obor se stále vyvíjí a zdokonaluje a pro laika věřím, že není jednoduché se v tom vyznat a nemá absolutně ponětí, co ho čeká. Problém potom nastává, pokud i přesto, že se do toho vrhne sám s vlastními silami, tak si tu nemovitost koupí, v podstatě na to utratí celoživotní úspory, nebo se zadluží na dlouho dopředu a následně nastává rozčarování. Rozčarování z toho, že něco nefunguje. Rozčarování z toho, že najednou mu před okny roste administrativní budova, o které mě všichni tvrdili, že tam nikdy nevyroste. Rozčarování z toho, že slyším neuměrně sousedy, nebo že mě na ten byt vůbec nedají hypotéku, protože není bytem. To jsou všechno problémy, se kterými se lidi setkávají. Je to smutné, ale je to tak. Proto jsme se snažili tyhle ty problémy přiblížit laické veřejnosti a sestavili jsme takového pomocníka, který je dostupný všem volně a zdarma na portále estav.cz. Jmenuje se to projekt Jak koupit bydlení. Ten projekt je rozdělen do dvou základních částí. Je to jedna o financování nemovitosti, který tato část seznámí všechny, kteří se ho pročtou, o tom, jak funguje hypotéka, jak se hypotéka zařizuje, co všechno to obnáší, co všechno po vás banka bude zřejmě chtít. Součástí toho je i na webu dostupné cenové mapy, které vám pomůžou porovnat si tu vaši nemovitost, která se nabízí, zda je to cena obvyklá v tom vašem kraji. Máme tam možnost porovnávat ceny domů a bytu v Praze, popřípadě porovnávat ceny domů a bytu v celé České republice. Jednak se jedná o grafické zdázení na mapě a potom zde vidíte i vývoj jednotlivých cen a porovnání s jednotlivými kraji. Takovou zajímavější částí pro ty technicky, řekněme, méně zdatné, jsou checklisty. Checklisty se zabývají mnoha a mnoha stavebními obory a přinášejí skutečně praktické otázky, co si zkontrolovat, když si jdete koupit ten byt. Otázky pro nás sestavovala řada odborníků. Oslovili jsme právníky, oslovili jsme stavební techniky, oslovili jsme architekty. A ti všichni nám do té příručky přispěli a my jsme ji sestavili tak, aby byla pro laika stravitelná. Sestavili jsme ji ve formě otázek, které si můžete odškrtávat. Tu příručku jsme vydali i tištěně, jednak je dostupná na webu, jednak pár výtisků máme i zde v sále, popřípadě se můžete stavit u nás na stánku redakce v hale 1, kde si tu příručku můžete prohlédnout, popřípadě o ní zjistit další informace. Tady vidíte tu tištěnou brožuru, je to jednoduchý formát A4, který vám dovolí si to i doma vytisknout na své obyčejné tiskárně, i černobílý tisk je udělaný tak, aby to vypadalo hezky. Zároveň, pokud je to formát A4, tak když budete obíhat úřady, zjišťovat si od realitních kanceláří, tak opět dostanete většinou formát A4, takže se to do toho dá jednoduše zakládat a přímo do té příručky si můžete vpisovat poznámky. Ke každé té otázce je i
krátký komentář a na webu estav.cz budeme dále zpracovávat každou tu otázku do podrobnějších článků pro ty, kteří by se o té konkrétní problematice chtěli dozvědět více. Tolik za mě, tady jenom bych chtěl poděkovat všem autorům, kteří se na tom projektu podíleli. Byla jich celá řada, jak z členů redakce, tak externích odborníků. Pokud si chcete příručku zrovna stáhnout, můžete si našist QR kód a kouknout se přímo teď, popřípadě, jak jsem říkal, stavit se u nás na stánku a pro zájemce, pokud až budete odcházet, tak si příručku můžete vyzvednout i zde, přímo v sále.